Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil novinku od Synergy 2023. Synergy jsme tu otvírali v historii skoro všechny série, které vyšly, se mi zdá. Jsme tady měli nějaký balíčkový porovnávačky. Dnešní box jsem zakoupil v první kamenné prodejně v Brně, a to na Sbírej hokej. Takže box pochází z téhle prodejny, tak uvidíme, co nás tam čeká. Takže díky, Sbírej hokej. Určitě budete mít v popisku odkaz na Instagram a kde se obchod dá najít. Tak, nás čeká 8 balíčků po 3 kartách. Já si to tady takhle rozkliknu. Tak, není tam garantovaný podpis, jestli se nepletu, to bývá tak nějak, nevím, na 3 boxy, něco takového. Čeká nás taková zajímavost, že řadovky jsou spíš paralelky, protože řadovky jsou limitovaný, velice nízko limitovaný, tudíž najít řadovku je v téhle sérii docela vzácnost. Takže, tady se můžeme podívat na nějaký to plnění. Tak. No a můžeme jít pomaličku na to, je to hobby. Čekají nás teda 8 balíčků po 3 kartách. Já myslím, že můžeme na to. Je to taková série, která je spíš dělána novou metodou, tudíž karty bývají plastové. Ale jak říkám, už jsme si tady otvírali plno předcházejících sérií a já myslím, že nás čeká zajímavé otvírání. Tak, zkusím dát takhle. Tak, udělám toto. Tak, na našich 8 balíčků je připraveno. Balíček vypadá takhle, je na něm Connor McDavid. A jdeme na to. První balíček Synergy 2023. Pojďme na to, co nás tam bude čekat. Jo, řadovky jsou takový, v podstatě to jsou paralelky, tohle je red paralelka, ale vypadá pěkně Jack LaFontaine, Carolina. Jít by měl být uprostřed, když se podíváme napřed na spodek, a tady máme Matt Boldy, to je insert k 2030, tudíž budoucí hvězdy, jak budou 2030. Matt Boldy určitě by mohl být jeden z zajímavých hráčů, insert velice pěkný, a tady máme limitku, a to je Isaac Radcliffe, a je to 200 z 699 ruky. Ale pěkně, akorát to jméno teda mohlo být tenhle balíčku lepší. No, jdeme dál. Co nás čeká dalšího? Tak, Dylan Cousins. Buffalo, zase se podíváme na spot a tam máme Rookie Journey Brandon Schneider a je to limit 699, 57. A pěkně teda. No a co máme tady? Boom. A to je ten Cranked Up. A tohle je Mark Kastelik. Limit 399, 17, 399. Tyhle karty jsou docela pěkný, průhledný, prej pěkně. Jdeme dál. Tak, Carter Hart. Vlastně řadovce, ale jak jsem říkal, taková paralelka řadovky. Tak, to se podívá teda hnedka, je tam ten zase ten Crank Up. A to je Filip Haalander. A pod tím máme ještě limitečku Synergy Duos. A pozor, tady je Crank Up je limit 99, když na to teďka koukám. Musím trošku zaostřit. Tak, 91 z 99, Filip Haalander. Tučňáci, pěkná trefa. 90 kreditku je limit a tady je limit 499 a je to Tomáš Hertl a Tomas Bordelau. To by, myslím, mělo být to duo s Hvězda a Naděje. Pěkný Tomáš Hertl. Tak, ještě jdeme 4 balíčky. 5 balíčků, už mají takové 3. Tak, co máme tu? Valtteri Pustinen. Tady máme ten insert 2030 Kyle Makar. To bude určitě jedna z hvězd, už teď je to velká hvězda. A tady nás čeká Mats Sigrad.
699, 44. Ruky. Ještě to chtělo nějaké lepší jméno na tom ruky. Pojď mi. Tak. Michael Essimond. A tady máme Andreas Lee, Light the Night, 899, 434. A tady máme Kyle Connor, Star the Show. Nelimitovaná karta. Ale pěkný NZ. Dáme sem. Je to teda série, kde je hodně limitů, v podstatě všechno je tam limitovaný. Takže fanoušci limitaček si přijdou na své. Tak, Jacob Slavin. Tak, Rookie Journey Jack Quinn, to je určitě pěkná. 249 limit, to je pěkná trefa, to je za mě hezká trefa. A další 99, chtěla by to lepší jméno, ale další cranked up a je to 35. z 99, Jacob Perrault Anaheim. No, tak tady tyhle pěkný 90-kový limity se povedly. Pěkný jména. Naši předposlední balíček. Jason Robertson. Star the Show Mitch Marner. A tady máme otočenou ruky Jack McBain. 899. Není úplně to jméno, který jsem si představoval. Náš poslední balíček. Tedy. Tak, co nás tam čeká? Ruky Nikita Okhotik. Myslím, že by i to je první ruky, co máme na téhle kartě. Ale nic extra, jméno bohužel. Tak, máme tam nějakou dajka. Tak napřed si dáme tady ten Trail Rides Kale Makar. Tak to je pěkná karta. To se myslím povedla, to je pěkná trefa. Kale Makar dvakrát v tomhle boxu. No a máme tady takovouhle die-cut. To je Synergy Star Quest Steven Stamkos. No, to je hodně zajímavý design karty. Die-cut, to se bude hodně špatně dávat do slívy. pěkný die-cut, určitě pro milovníky die-cutu. Pěkná trefa. No, to byl náš poslední balíček, poslední karty. No. Když to mám zhrnout tady tuhle sérii, říkám, jsou tam karty dělané novým stylem, ale trošku mě chybí v těch sériích trošku hit, jo, nebo pokud tam máte podpis, tak to bude podpis, nebo nějaká velká, nízká limitace, bude jaký super, mně tu chybí trošku hit. Karty pěkný, plno limitů, tady ty 299, to jsou určitě pěkný karty, chtělo to trošičku lepší jména za mě. Tomáš Hrt limitovaný taky super, tady ty jako kdyby basky neurazí. Dvakrát Kyle Makar, to určitě na insertu nikdy se nepokazí. Ale trošičku větší hit, no. Ruky, asi ten Jack Quinn určitě super. Segrát. No, řekněme, že v tom chybí trošičku hit, ale tady ty 99-kový to trošičku napravují. Takže za mě docela příjemný produkt, ale chybí tam trošičku hit. Není zase tak drahej, takže zase to není zase tak hrozný, že byste si řekli, tady je to takový ošulený trošku, ale řekněme, že je to příjemné, je to novinka, je to něco jiného, je to trošičku jiný styl, tudíž asi si v tom taky určitě někdo najde zábavu. Takže dle mě to není k zahození. Takže s tímhle se s vámi zase loučím a zase příště při nějakém dalším otvírání zase ahoj.